Občas se vám ve vašem příběhu jistě stane, že potřebujete napsat, že nějaká postava něco řekla. Máte na to dvě možnosti. První možnost je nepřímá řeč. Když píšeme nepřímou řeč, tak vlastně čtenáři sdělujeme, že někdo něco řekl. Nepíšeme přesný zápis jeho slov, ale jen sdělujeme, že bylo něco řečeno. Vidíte? Dozvěděli jsme se, co maminka řekla, ale nezapsali jsme přímo její slova. Proto se takový zápis nazývá nepřímá řeč a nepotřebujeme u ní žádné uvozovky. Druhá možnost je přímá řeč. Když píšeme přímou řeč, tak přesně uvádíme slova, která postava použila. Toto jsou přesně její slova, proto se tomuto zápisu říká přímá řeč. Všimněte si, že u přímé řeči potřebujeme uvozovky. Zápis přímé řeči se řídí přesnými pravidly. Pojďme se podívat na to, jak to máme v češtině. Zápis přímé řeči se dělí na dvě části. Jedna část je věta uvozovací, druhá část je přímá řeč. Přímá řeč sděluje čtenáři, co postava řekla. Je celá obklopená uvozovkami. Uvozovky nám oddělují to, co postava řekla, od zbytku textu. Na začátku přímé řeči jsou vždy uvozovky dole, na konci jsou uvozovky nahoře. Na klávesnici máte ovšem jen jednu klávesu s uvozovkami a teprve počítačový program by měl umět převést uvozovky na horní nebo dolní, podle toho, jestli je napíšeme před písmenem nebo za písmenem. Všimněte si, že mezi písmenem a uvozovkou se nikdy nepíše mezera. Přímá řeč začíná velkým písmenem a končí znaménkem, jako každá jiná věta. Věta uvozovací nám uvádí přímou řeč. Je v ní obvykle obsažena informace o tom, kdo a jak to řekl a jestli to řekl, zavolal, zašeptal, zamumlal nebo se třeba zeptal. Věta uvozovací může být umístěna před přímou řečí, za ní nebo dokonce i uprostřed ní. U každé z těchto možností je důležité naučit se, kam dáme velké písmeno a kam jaké znaménko. Píšeme-li uvozovací větu před přímou řeč, správný zápis je jedině tento. Velké písmeno na začátku uvozovací věty, dvojtečka ihned za posledním písmenem uvozovací věty, mezera, uvozovky dole, velké písmeno na začátku přímé řeči, tečka, vykřičník nebo otazník za přímou řečí a uvozovky nahoře. Píšeme-li uvozovací větu za přímou řeč, správný zápis je jedině tento. Uvozovky dole, velké písmeno na začátku přímé řeči. Nakonec přímé řeči v tomto případě můžeme napsat otazník, pokud se jedná o otázku, vykřičník, pokud jde o nějaký výkřik nebo rozkaz a čárku v ostatních případech. Tady nikdy nepíšeme tečku. Následuje malé písmeno na začátku uvozovací věty a pak tečka za uvozovací větou. Všimněte si, že i slovosled se trochu změnil. Za přímou řečí následuje sloveso a až potom zbytek uvozovací věty. Poslední možností je vložit uvozovací větu dovnitř přímé řeči. Pak by celý zápis vypadal takto. Uvozovky dole, velké písmeno, na konci první části přímé řeči čárka, uvozovky nahoře, mezera a malé písmeno uvozovací věty. I tady bude uvozovací věta obvykle začínat slovesem. Na konci uvozovací věty bude čárka, za ní mezera a uvozovky dole. Na konec přímé řeči umístíme tečku, otazník nebo vykřičník a uvozovky nahoře. Tato pravidla je nutné si zapamatovat, protože jedině tak a nejinak se v češtině píše přímá řeč. K čemu je v psaní užitečná přímá řeč? Stejně jako v běžném životě je pro nás mluvení důležité. Je tomu tak i u našich postav.
Postava by vždycky měla mluvit tak, aby to odpovídalo její povaze a aby to odpovídalo situaci, ve které se nachází. Jinak bude mluvit šéf velké firmy se svými zaměstnanci, jinak se svými dětmi nebo se svou manželkou. Jinak bude mluvit malý kluk a jinak dospělý muž. Je důležité, co tvoje postava říká. Používá často sprostá slova? Mluví v dlouhých nebo v krátkých větách? Má nějaké oblíbené průpovídky nebo vycpávková slova? Když budeme do její řeči vkládat odborná slova, sdělíme tím čtenáři, že je postava asi sečtělá nebo vzdělaná. Když bude na ostatní sprostě křičet, sdělujeme tím čtenáři, že je postava nezdvořák, který si neváží ostatních. Důležité taky je, jak postava mluví. Mluví často a hodně, nebo jen občas něco málo řekne. Mluví obvykle potichu nebo nahlas. A teď už úkol pro příště. Podívej se do svého příběhu a zjisti, jestli tam máš nějakou přímou nebo nepřímou řeč. U přímé řeči si zkontroluj, jestli máš dodržená všechna pravidla pro psaní přímé řeči a případně si je oprav. Dál se zamysli nad tím, jak tvoje postava mluví a co to o ní vypovídá.